Dobrý den, tak jsme vydavatelství Tebenas, které se zaměřuje na audioknihy, především až na výjimky českých autorů, a zaměřujeme se na tituly skutečné příběhy z české historie, bohužel většinou neveselé příběhy z české historie, ať je to třeba případ rozehnání národního hokejového mužstva a geniálního brankáře hokejového Boži Modrého, nebo silný emigrační příběh pozdější modelky Pavlíny Pořízkové, jejíž rodiče emigrovali a komunisti nepustili dceru za nima ven. A nebo i úžasný příběh českého architekta, českoamerického architekta Jiřího Boudníka, který byl sám účastníkem vlastně pádu věží, respektive těch dalších dnů odstraňování těch sutin a těch následků. Dozví se tam člověk spoustu věcí, které jsme se tady běžnou informační cestou nedozvěděli, i technických věcí, třeba kde skončil motor toho letadla, což je mnohatunové monstrum, který nemohlo skořet. A druhá řada jsou detektivky většinou neznámých anebo zapomenutých českých autorů a zapomenuté detektivky. Méně známé tituly Dlouhý stín času Pavla Naumana, což je pán proslulý pohádkami o mašinkách. A nebo v tomhle případě druhý, ale už natáčíme třetí titul Eduarda Fickera. Tohle je taková detektivní komedie Paklíč, kterou mohou čtenáři, posluchači znát i jako film z 45. roku s Oldřichem Novým. Doskočiště Protektorát, amatérské historičky Jitky Neradové, mapující 28 životopisů parašutistů z výsadků, londýnských výsadků z druhé světové války. 28 zmařených životů, z toho 25 za války a 3 po nich. Vyhrazuju si zatím, dokud to není úplně jako můj hlavní zdroj obživy, tak si vyhrazuju takový právo přečíst si knihu a slyšet už tam ten konkrétní hlas a pak jdu ten hlas oslovit. To znamená, nemáme svoje stájové stále namlouvače, speakery, ale Miroslav Táborský načítá zrovna v těchto dnech už pátý titul za 5 let naší spolupráce, ale je také tam Simona Postlerová 2x, Martin Zahálka 2x bude načítat taky třetí titul, Petra Špalková, Pavel Batěk načítal Ty věže, to jsou asi takový nejčastější jména, kde už to vlastně dneska přerostlo z fáze spolupráce do, snad můžu trošku nabubřele říct, do fáze nějakého přátelství, kamarádství. Václava Knopa jsem zapomněl. Zapomněl jsem Václava Knopa, který načítá Fickerovky, detektivky, s kterým je to teda ještě víc než přátelství. Na podzim to bude vlastně 5 let, co vyšel první titul, a jsme na čísle 22 v tuhle chvíli. A jsou to ty 4-5 titulů ročně, s tím, že jsou tak 4 tituly plánovány ročně, a pak se ještě občas stane, že naskočí něco nečekaného, že přijde nějaká možnost natočit něco rychle, tak se ještě přeskočí další, ale víc než 4-5 ročně jich nebude. Už v červnu další Fickerova detektivka Paní z šedivého domu, což je taková další odnož Eduarda Fickera, který psal nejen sérii českých detektivek s Majorem Kalašem, ale i zmiňovaný Paklíč je detektivka vlastně z období první republiky, tak tohle je zhruba stejné období, ale ne na českém, ale na americkém území. Detektiv se jmenuje T.B. Korn, zase s ním napsal několik knih, tak to bude ještě letos, a na podzim bude pokračování satirického románu Jaroslava Žáka, který se jmenoval Konec starých časů, a druhý díl se jmenuje Na úsvitě nové doby. V pátek začalo natáčení. Tak se daří. Já děkuju.